zkoumá dialogickou formu. A se ptá, co je to učení? B odpovídá současný gesamtkunstwerk. Budou následovat tři části. Úvod k tomuto příspěvku, který jsem si dovolil sepsat, a potom práce s archivními materiály, které se mi podařilo získat k tomuto příspěvku, a za co jsem velmi rád a myslím, že to oceníte i vy. Tedy úvod. Zkrátka učení, stávající se předmětem dotazu, může v českém výkladu jednotlivých znaků označovat osobu či proces. Proces videojamování.